Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a tentokrát ze 24. týden těhotenství. Jenom hnedka v úvodu chci říct, že tady to moje povídání, co se dělo v týdnu, bude fakt extra krátký, protože jsem natočila hodně dlouhý tématický video a nechci, aby to mělo úplně půl hodiny, takže to bude fakt v rychlosti. Ono stejně není ani moc jakoby, o čem povídat, protože já jsem tenhle týden měla fakt jakoby, takový docela nudnej. Takže se úplně nic nedělo. Já jsem vlastně byla přes týden doma, akorát v úterý jsem byla na kurzu šátkování, nošení dětí v šátku. A na tohle téma budu mluvit právě za malou chvíli. Jenom teda se chci ještě zmínit, jak je na to miminko. To je velké asi 30 cm, váží 500 až 600 gramů. Odteď má mimčo šanci přežít i mimo dělohu, to znamená, pokud by došlo k předčasnému porodu, tak je mnohem větší pravděpodobnost, že by miminko mohli zachránit. A dále, začne se zpomalovat růst, ale zrychlí se váhový přírůstek. Na jazyku se tvoří chuťové pohárky a pokračuje vývoj plic a tvoří se průduškový strom. Vaše děloha dosahuje zhruba 5 cm nad pupík. Což jakoby pociťuju tak, když mi občas začne tvrdnout břicho a to mi začne vždycky, když prostě jsme na nějaký procházce anebo už jakoby fakt třeba dlouho doma funguje, ale nic hroznýho. A ona musí posilovat, že jo? Takže ji nechávám a myslím, že to je v mezích normy. A takže tak. No nic, já to nebudu dlouho zdržovat a pojďme se podívat, co vám chci říct o šátcích a nosítkách. Takže já bych teď chtěla mluvit o nosítkách a šátcích. Jak jsem vám říkala teď v předešlých záběrech, tak jsem byla tenhle týden na kurzu šátkování nebo jakoby na nošení dětí v šátcích a chtěla bych vám k tomu něco říct. Já mám koupený jak nosítko, tak šátek, s tím, že šátek chci používat od narození a nosítko bude, nechci říkat primárně pro přítele, ale vím, že ty chlapy jsou k tomu takový, jakože jsou líní to vázat, takže to nosítko bude spíš primárně pro něj. Já jsem se teďko vlastně uvědomila, že celou dobu, co ty vlogy natáčím, tak vůbec nekoukám na vás, že jo? Koukám furt na ten displej, ale to, tak mě omluvte, já se to učím a budu se teda snažit víc. Takže, jdeme na to. Já ještě jenom jsem chtěla říct, já jsem možná udělala trošku chybu v tom, že jsem si ten šátek objednala ještě předtím, než jsem na ten kurz šla, protože už bych zvolila asi malinko jiný, ale na to, že jsem to vybírala jakoby poslepu z neúplně jakoby, no vlastně s žádnýma zkušenostma s nošením, tak jsem nešlápla úplně vedle, ale říkám, kdybych měla tu volbu znova, tak si radši počkám na ten kurz a koupila bych si něco potom. Nicméně, mám takovejhle šátek, takovejhle hvězdičkovej, dvoubarevnej. Je to od značky Jaroslink. Zase myslím si, že ta značka je tak nějak jako jedno, hlavně na třeba na Facebooku máte spoustu skupin, který vlastně jsou o nošení a ty mamky jsou vám tam docela ochotní poradit, co třeba se jim osvědčilo nebo ne. Nicméně jsem vybrala tenhle šátek, začala jsem ho vánočkovat, aby trošku změknul, pak jsem ho jednou vyprala a vyžehlila. Je trošku měkčí, než když mi přišel, to bylo fakt jak úplně jak prkno, vůbec takový nepodajný úplně a to, ale teď už je to mnohem lepší. Nicméně ještě chci apelovat jednou na to, pokud si budete nějaký šátek pořizovat, radši se fakt poraďte, nebo si o tom něco přečtěte, nebo něco, protože dá se koupit fakt blbej šátek a mě
nám teď paní na kurzu říkala, pokud jsou šátky takový ty hezký, barevný a jsou podezřele levný, tak jako nebudou úplně kvalitní a nebudou třeba úplně jakoby nevydržet třeba celou tu dobu nošení. Já jsem si říkala, jako, jak je to možné, a nám ta paní vysvětlovala tak, že vlastně ty kvalitnější šátky mají atest na tu látku, protože vlastně když se to dítě v tom nosí, tak se nosí na jednom místě a ta látka by se mohla začít jakoby v tom místě povolovat. Jo, takže by měl mít atest přímo jakoby na tu tkaninu. Mi teďko volal přítel, takže mi úplně přetrhl nit. No, já si myslím, že jo, mám jinak ten šátek, je velikost 7, je trošku větší, ale já nejsem žádná úplně twiggy, nemám zrovna velikost 36 a hlavně jsem přeci jenom ten šátek brala i takhle velký kvůli tomu, že kdyby náhodou přítel chtěl jakoby taky jako si to šátkování zkusit, tak aby to na něj bylo a on je fakt můj přítel hodně velký, takže aby to když tak pasovalo na nás na oba. Jinak tady vám teď ukážu fotku z toho kurzu. Tak, tohle ergonomické nosítko je od značky Tula. Je to úplně asi jedna z nejznámějších značek těch ergonomických nosítek. Zase říkám, neberte moc ohledy na to, co já tady jakoby co jsem si koupila, protože je to na preferencích každýho. Oni tady ty, zase tady ty nosítka nejsou úplně levný, jo, takže třeba by někdo preferoval něco levnějšího. Nicméně mně se ty nosítka hrozně líbí, takže jsem objednala tohleto. No a já bych vám teda chtěla říct nějaký moje postřehy, co jsem se tak nějak jakože částečně dozvěděla na kurzu, částečně, co jsem si zjistila předtím sama. Chci apelovat na to, nejsem žádný odborník, nemám s tím žádný zkušenosti, je to jenom teďko, co jsem si tak jako nějak pozjišťovala a tak, a chci vám k tomu říct něco, jaký jsou vlastně výhody nošení dětí jako obecně a pak nějaký výhody a nevýhody, co se týče nošení dětí v šátku a nošení dětí v nosítkách. Udělala jsem si tady takové poznámky, abych na nic nezapomněla, takže občas zase budu čučet dolů, ale to už jste si zvyklí. Já bych chtěla mluvit především o výhodách, který to nošení dětí jako obecně jako takový má. Určitě hlavní výhodou je to, že vlastně to dítě je na blízku tomu rodiči a cítí se jako v bezpečí a je mnohem klidnější. To si myslím, že je taková jakoby hlavní věc, že to na to dítě působí prostě dobře. A hlavně nošení dětí, ať v šátku, nebo jakoby nošení dětí obecně, to není žádný výstřelek dnešní doby, nebo nějaká móda, nebo něco takového, jak si mnozí myslejí. Nosilo se už dávno předtím, ještě když prostě ty maminy neměly kočárky a tak, takže jako je to i historická záležitost, takže to není nic novýho. Akorát, že s příchodem kočárků to nošení samozřejmě vymizelo a teď se to tak nějak zpátky vrací a někteří lidi tomu nejsou úplně naklonění. Můžete se setkat s názorama takovýma, Ježíš Maria, teď tam to dítě zadusíš, podívej se, jak má hrbatý záda a teď tam nemá místo, ty to dítě chceš zabít a to už jsou takový extrém, jo, ale prostě najdou se takovýhle lidi, kteří takovýhle názor mají a nic třeba o tom vůbec nevědí. Tak já jsem se přesunula do obýváku, já to video dneska nikdy natočím, protože si mi samozřejmě zase začal vybíjet telefon, že jo. Takže, kde jsem to skončila? Jo, už to vidím. Další výhodou, která jakoby u toho nošení dětí je, oproti kočáru, je to, že se dostanete všude. Můžete chodit do kopce, z chopce, po schodech, v terénu, je to fakt jedno. Do vlastně městský hromadný dopravy, kdo ji musí používat, tak je to cestování mnohem jednodušší. Nemusíte si nikoho prosit o to, aby vám pomohl s kočárem do tramvaje nebo do autobusu.
prostě mi to přijde takový jakoby mnohem lepší na nějakou manipulaci než s kočárem. Další věcí je ta, že ty děti mají mnohem lepší vjemy než v tom kočáru, protože ať jsou třeba čelem k tomu rodiči, protože se nedoporučuje nosit čelem od rodiče, ale to pak jakoby ještě o tom budu mluvit, tak má mnohem lepší vjem, protože v tom kočáru, když leží, tak vidí vlastně akorát možná také komraky, tu korbičku a sem tam mu tam do toho kočáru nakoukne nějaká hlava a to je všechno. Takže to dítě z toho pobytu venku úplně nemá takový zážitek asi jako prostě v tom pobytu v tom kočáru. A hlavně pro to dítě taky není dobrý, když prostě, já nevím, 22 hodin proleží, jo, jakoby má to nošení dětí má jakoby určitě i výhodu na to zdraví toho dítěte. A první takovou věcí je vám vlastně třeba pediatr může úplně, byť z preventivních důvodů, jenom napsat široký balení plen, nebo když už je to trošku horší, tak třeba tu frejkovou peřinku. A teď jsem to viděla, jak to vypadá, a je to něco hroznýho teda. A právě nošením dětí ze začátku teda v šátku se tomuhle můžete vyhnout, protože vlastně to dítě, jak tam sedí, má podsazený zadeček a má vlastně pokud ty nohy má správně tak, jak má mít, což znamená, že ty kolínka má vejš než kyčle a vypadá to jak taková jakoby žabička, kdyby ležela na tom hrudníku, nebo se říká ještě, že ty nožky mají být do písmene M. Takže to úplně spolehlivě nahradí tady to široké balení a působí to i preventivně právě jako na ty kyčle. Ještě jsem chtěla říct to, že se můžete setkat s názorem, že nosení dětí v šátku pozastavuje motorický vývoj dítěte a to mi bylo vysvětleno tak, že nošení ano, super, ale nic se nemá přehánět. Tomu dítěti se má nechat taky ten jeho prostor, jo, nechat ho někde ležet, ať si kope nohama, hraje s rukama, poznává to svý tělo, jo, že není úplně dobrý to dítě taky nosit úplně non-stop v tom šátku, což je jakoby asi logický, že prostě nic se nemá přehánět a to dítě potřebuje taky svůj vlastní prostor. Či takovou jakoby zdravotní výhodou je to, že ty děti, jak vlastně, když se nosej, tak netrpí tolik na nadýmání. Jakoby ta peristaltika jim nějakým způsobem funguje líp a ty děti si prostě, ještě řeknu, normálně prostě líp vyprděj. Já tady ty fráze nemám úplně moc ráda, ale prostě to k tomu patří. No. Teďko bych chtěla jenom říct o tom, proč se vlastně nedoporučuje nosit ty děti čelem od rodiče. Je to z jednoduchého důvodu, jednak tam to dítě by mělo mít vlastně jakoby zakulacený záda a dočetla jsem se, že až někdy do 14. měsíce, což je jakoby dost, ale ono vlastně, než to dítě začne líst, tak má jakoby, nemá takový to esíčko na páteři, ale mají právě vypouklou. Čekám, mi tady prostě musí dělat bordel. No. Kde jsem to skončila? Že dítě má vlastně zakulacený ty záda a když je vlastně čelem od rodiče, tak má ty záda rovně, protože jakoby připlácí jakoby na tom hrudníku toho rodiče a hlavně takovou hlavní věcí, proč se to nedoporučuje, je to, že to dítě, jak vlastně kouká čelem od rodiče, a když je to třeba ještě ve městě nebo něco takového, tak je na něj hodně moc vjemů. A moc to zatěžuje třeba tu nervovou soustavu. Když to takhle, když je čelem k rodiči, tak udávají ty lektorky toho nošení dětí v šátku, že ty děti se třeba zadívají do toho rodiče, že už si řeknou, teď je toho na mě moc a prostě jakoby si takhle odpočinou, když to tak řeknu. Mně prostě celkově přijde jakoby to nošení takový přirozený, mít to dítě u sebe a myslím si, že to bude hrozně, hrozně, jakoby hrozně hezký chvíle a že budu na to moc ráda vzpomínat. Takže proto nosit chci. Teď bych chtěla mluvit o tom, jakoby vlastně, jaký je rozdíl mezi tím šátkem a tím nosítkem.
šátek, tak ten se dá používat vlastně od narození dítěte, hnedka prostě, v podstatě, když přijdete z porodnice, tak můžete začít šátkovat. Kdežto nosítko se doporučuje začít používat, až, no, oni píšou třeba na tom mém nosítku, že pro děti od 3,5 kg, což znamená téměř jakoby po narození, nebo já nevím, od 3-4 týdnů. Ale doporučuje se, aby to nosítko se používalo, až když to dítě začne jakoby samo sedět. Nebo ideálně, aspoň když začne líst. Prostě je to tak, takže si myslím, že my nosítko začneme používat od nějakého třeba 5. 6. měsíce, tak nějak. Takže to je tady k tomu. Další jakoby nevýhodou šátku oproti nosítku je ten úvaz. Pokud kort ze začátku, to určitě bude trvat, nebo určitě to trvá díl než nasazení nosítka, protože záleží samozřejmě, který úvaz děláte a jak moc v tom jste zběhlí, ale já už se vidím a mně stačilo jenom to na tom kurzu, ono než to všude různě jako poutahujete a to prostě to trvá díl. A vlastně výhodou toho nosítka oproti šátku je to, ale to je samozřejmě už potom pro ty větší děti, že když to dítě už jakoby třeba začne samo jakoby nějakým způsobem fungovat nebo i dokonce chodit, tak je mnohem jednodušší si to dítě nasadit do nosítka a mít v tom nosítku a když to dítě chce prostě fungovat samo, tak z toho nosítka se sundá a pak se tam zase vrátí a netrvá to takovou dlouhou dobu jako to uvazování. Existuje docela dost úvazů, co se týče šátků. My jsme se na kurzu naučili dva, jeden vlastně vertikální, jeden horizontální. Já jsem z toho horizontálního měla trošku jakoby hrůzu, než jsem na ten kurz šla a říkala jsem, že ten fakt jako asi snad používat nebudu, protože jestli tam to dítě dám správně a tak dál, ale lektorka nám to moc krásně vysvětlila a vlastně říkala, že i pro toho novorozence je to mnohem, jakoby, mnohem lepší než ten vertikální úvaz. Takže to používat asi budu, ale uvidíme, jak malá v tom bude chtít bejt, nebude chtít bejt. Ono to ovlivňuje taky docela dost okolností, takže nemůžu mluvit, když ta malá tady ještě není. A poslední věc je ta, že existuje strašných druhů šátků od různých materiálů, po gramáže, jestli to je, tam je nějaká příměs nebo něco takového dílka, jo. To všechno si chce o tom jakoby něco přečíst a říkám, nejdřív si o tom fakt něco zjistit, tak klidně se i s někým poraďte, než si třeba nějaký šátek koupíte. Protože já jsem třeba měla štěstí, že jsem fakt natrfila na dobrý i jakoby s mýma neznalostma, ale jakoby jsou to pak zbytečně vyhozený peníze, pokud byste měli koupit něco, co třeba pak budete dávat pryč. Tak je to škoda. Já doufám, že tohle povídání nebylo úplně moc krkolomný. Já říkám, mluvila jsem o věcech, které mám tak jakoby nějak pozišťovaný, takže nejsem žádný odborník na to, takže to moje vyjadřování není takový to spaty, ale je to taky trošku krkolomnější, takže mě omluvte. Ale já doufám, že jsem vám předala tak nějak, co jsem chtěla a že jste se třeba i dozvěděli něco nového. Tak, věřím, že to bylo dost vyčerpávající. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Zase, kdybyste chtěli, komentáře na Facebooku. A budu si na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!